Díky mně mohl Schaeffler ten patent přihlásit. Samozřejmě, že věc, jaká představím já jsem hlava toho projektu, vy jste můj asistent. Já jsem kompetentní, ne vy, takže... Sám jste právě slyšel šéfa. A proč si myslíte, že to děláme, ten pitomý kongres a celý ten humbuk? Tak aby lidi viděli, že jsme dobře pracovali, aby... Aby poznali náš produkt. Aby si ho koupili. No ano, pro mě za mě, koupili? Koupili. Ne pro mě za mě. Koupili, ne pro mě za mě. Aha, koupili. No dobře. Koupili. Vy musíte ten korektor prodat. No tak ho. Tak ho prostě prodá. To není možný, že to zase zůstane na mě. Co? Není nám hod zvážnost. Si rozumíte legraci? Nerozumíte, ano. Já to dokážu pochopit, ano. To je... S tím obličejem prostě nemůžete nic prodat. Ale vždyť se nic neděje. Co se teda děje? Já dnes poprvé slyším, že něco není v pořádku s mým obličejem, tak... Víš to, Chloe? Lete. Takže ty to nepíš. Vždycky jsem tě obdivovala, jak se s tím dokážeš takhle suverénně vypořádat. Ale s čím? Že jsi nevýslovně ošklivý. Ale no, takový případ jako vy tu... Musím teda ještě neviděl. Jak to myslíte? Já bych... Vůbec nevěděl, kde mám začít. Zle? Mně se strašně líbila ta hra už od začátku. Úplně poprvé jsem ji četla v tom roce 2008, kdy ji Meinburg napsal a kdy ji Kateřina Bohadlová přeložila. Já jsem byl nejdřív oslovený, že by měli zájem v divadle, abych tady něco režíroval. Já jsem mu dala několik možností, několik textů k přečtení. A mezi nima jeden z posledních byl ošklivec. On by chtěl mít nějaký společenský přesah. Já jsem si to přečetl a přišlo mi to fantastický. Mně to na první přečtení připadalo hrozně vtipný. Jakože jsem hlavně četla takovou tu ironii a ten cynismus v tom. Tak když si přečteš hru, prostě, ve který hned na začátku začíná tím, že hlavní postavu je člověk, který je nesnesitelně, ale nesnesitelně ošklivej a nikdo mu to nikdy neřekl a on se to teď poprvé dozví, tak to byla ta věc, která mě nadchla, když jsem si četl tu hru hned na začátku. Jsem spíš měl pocit, že je to víc komedie, až vlastně, když jsme si to tady poprvé nějak jakoby zahráli na jevišti s textem v ruce, tak jsem teprve pochopil, jak moc se to vlastně mě přímo dotýká. Když jsem to četl poprvé, tak jsem si vlastně řekl, že jsem se s takovýmhle typem hry jako snad nesetkal, anebo minimálně jako dlouho nesetkal. Pro mě jedna z těch důležitých věcí je unifikace světa, která mě strašně vlastně vadí. Vytrácí se jako punc originality. To, co si o tobě jako okolí myslí, jak moc se projektuje do toho, co si ty myslíš o sobě. A o tom je ta hra. Je tam opravdu jenom text, text, text a text. A je tam spoustu vlastně jako možností, jakým směrem se vydat. A to mi vlastně přišlo velmi jako zajímavý. Po prvním přečtení jsem si vůbec nedokázal představit, jak se něco takového dá přenést na jeviště. Vy se bojíte? Ne, vy. No samozřejmě, že se bojím, tak rozšmelcovaný obličej jsem měl já, ne vy. No právě, proto se nebojím. Sundejte mi tu věc. Jste na to připraven. Na co? No to já nevím, že já se musím jít podívat. No tak se podívejte. Ale potom žádné reptání, jako představoval jsem si to jinak, jo, trochu víc doleva, doprava a nos do prostřed a ucho pryč. Přestaňte se třást a sudejte mi ten obraz. No jistě, teď to. No,